No, je to škoda. My jsme vlastně dvakrát dotahovali, stálo nás to strašně sil. Myslím si, že jsme byli zbytečně mockrát vyloučený, to nás stálo další síly a prostě je to škoda, no. My jsme věděli, že potřebujeme vyhrát a nedopadlo to, takže musíme doufat, že tam ještě nějaká teoretická šance, musíme doufat, že to nějak ty ostatní týmy uhrajou, aby to bylo v náš prospěch a budeme bojovat dál, no. Jsem byl možná trošku ustrašený, protože jsme věděli, že potřebujeme vyhrát a tak jsme se snažili až moc možná, ale málo jsme stříleli, to bylo přesně, my jsme měli v půlce zápasu nějakých 7 střel a prostě tak nemůžeme dávat goly, tak nemůžeme vyhrát ty zápasy, no. Takže my jsme se o tom i bavili, že prostě potřebujeme víc střílet, pak se to zlepšilo v té třetí třetině a koncem druhý, ale z těch první půlce zápasu bylo strašně málo střel, tak se nedá vyhrát. Jo, my jsme tam hráli zase chvíli, jsme hráli dobře, pak jsme zase hráli ustrašeně a dvakrát jsme dotahovali, to nás stalo strašně sil a pak se ten zápas těžko otáčí, ještě proti takovému týmu, prostě máte hvězdy z různých zemí v Evropě a prostě pak se to dotahuje těžko, no. Chytal výborně, jak Nově v tom prvním zápase i Mráza, my jsme mu zase moc nepomohli v 1-3, tam nás podržel neskutečným zákrokem, v tom oslabení nás prostě držel, Mráza chytal skvěle a zase my jsme mu nepomohli, tam bylo strašně střel na něj a já si myslím, že to vyplývá z těch oslabení, my jsme hráli zase strašně moc oslabení a pak to stojí strašně sil. Nevím, jestli to vypadalo, že jsme byli unavený, já si myslím, že sil jsme měli dost, ale jak jsem říkal, to vyloučení, to nás pak stojí strašně sil, někteří hráči pak tam jsou obstřídáni, někteří hráči sedí na střídačce zmrzlí, takže to prostě vyčerpá celý tým a psychika, že jo, prohráli jsme, to jsme se snažili hodit za hlavu s tou Kanadou a zase pak jsme zase museli dotahovat celý zápas dneska, takže psychicky samozřejmě to nepomůže, ale nevím, já si myslím, že jsme bojovali až do konce, ale bohužel prostě jsme to nedotáhli za ty dva body, no, které jsme potřebovali.